Wakey, wakey, everyone. Hezký. Tak. Máme tady ten fancy oblek, který nechcem. Takže co tady máme? Jo, s touhletou injekcí. Chytili jste špatného brouka. Fenocyklin může vlastně to nákazu nebo mor může vyléčit, pokud si ho stříknete dostatečně brzo. Pozdní použití pouze potlačí účinky a používejte ho pouze na předpis. Já si možná projdu všechno, co tady dělá, protože jsme sebrali spoustu věcí, ale nevím, co některý z nich dělají. Tohle to jsou ty pasti. To se hodí vlastně na zem, předpokládám. Tohle je jasný. Polarity device. Jo, alarmový systémy budou... Jo, jasně, budou útočit na ty, co berou tu joy, tu drogu, místo na downery, jako jsem já. Kachnička, co k tomu říct, kachnička. Jo, tady máme lístky, ty jsou samozřejmě na léčící. Jsou na léčící jeci, schnilý jablko, samozřejmě, sewing kit, ten jsme použili na tenhle ten oblek lepší. Co se týče... No, jasně, žárovka. Tohle to je prázdná láhev na prášky, takže to si pak můžeme asi vykraftit, když do toho budeme něco dá. Mechanické části. To je zase... Kurva, mám žízeň i to. Mám žízeň i... No, napít se můžeme docela v pohodě. Vodu si tahám sebou, s jídlem to je trošičku... S jídlem to je trošku očký. Tady máme tu... Tady máme ten klacek, se který si chci vykraftit... Potřebuji ještě kámen, aby jsme měli to, abys mohl píchat. Budu mít ostrý klacek. Obvazy, lepící páska... Torč. Aha. Takže tady máme talesto, to je jasně. Pochodeň, akorát, že funguje jedině s powercellem. Tady je ten pump repair kit. Ten tady mám dvakrát, protože jsem kokot. Dáme si tady mňaminu. Dobrý. Powercell. If you only had some motilin to put in it. Takže my potřebujeme motilin, aby jsme naplnili powercely. To je motilin, to mi něco, tady jsou ty joy pilulky. Motilin, neměli jsme něco takového, ne, to je Neximid. Motilin jsme ještě nenašli. OK. Tak, tady jsme teďko v nový čtvrti. Tak jdeme. Let's explore. Mimochodem, tady lidi jsou ještě furt downeři, nebo normální? Ne, tady jsou ještě furt, tady jsou taky downeři. Tak jdeme na průzkum. Vždycky tyhle mluví úplně... Mí mluví totálně divně. Tak, co tu máme? Alkohol. Železné součástky, máme na to, máme plný inventář. Joy pill. No, my máme docela plný inventář, koukám na to. Budeme muset pořešit. Oj, kriketová pálka. To vypadá pěkně. No, to by šlo. Mám takový pocit, že bychom... Tady je ten powercell. Obtain Constable Kill, obtain powercell. OK. A je, co to? Guardians of the Watchtower. Oj, to je sídlo. Potřebuji se vychrápat. Kde tady seženu to? Tady by někde mělo být určitě safe house, nebo minimálně nějaký barák, do kterého vlezu a vychrápu se tam. Tady zrovna jeden máme, paráda. Tak, napijem se, cool. Jdeme dovnitř. Ale to nikomu vadit nebude. Vidíte, to jsou v pohodě. No, to jsem nechtěl ukrást, paní. Slyšel jsem něco. Kdo pak je doma? Here's Johnny. Tu tady toho mají. Na vás tady, paní. Co to? prasáku starý. Koukej se uklidni, dej mi prášky. Tady potřebuji trošku vykrást. Mhm, železný kousky, alkohol nepotřebuju, děkuji, děkuji, děkuji. To ještě něco? Dobrý, tak. Nepotřebujeme si sednout a číst. Ano, cihla, to je přesně to, co potřebuji, kámen, kurva. Hej, paráda. Tady budeme moc zase, tady je další pochodeň. Budeme moc něco vykraftit, peníze. Tady jsme už byli. No nic, tak já jdu tady chrápat. V baráku, kde jsem právě sflákal cápka. To je v pořádku. Tady je ten krep, to je ten... Traptool. Potřebuju... Nebo double knocker. Haha, to potřebuju 2 kameny. Do háje. No nic, jdeme chrápat. Jsme už vážně docela... Tak. 8 hodin, proč by ne? Den 9. Ten tady ještě furt je... Pff, deceased! Za to nemůžu. No, tohle můžeme schovat. Ať jsme tady hodný ty, ať jsme hodný... Co to? Někdo tady chce přes držku. Co ty tady? Hele, on má to kladivo. Táhni do piče. Tak, kam zdal to kladivo, ty zmrde? Tak kam ho zahodil, teď měl takový krásný kladivo. Bych se ho docela vzal, já bych se ho vzal? Hodně rád. Ty kam ho dal, sakra? Já ho nevidím nikde. To je ocas, to zase zahodil, jak chcípnul. A tady je headknocker, paráda. Tohle to vyhodíme. Vezmeme si headknockera. Ukaž mi ho. Hehehehe. To je zbraň, ty kokot. Lol. Tak to můžeme hodit pryč ten klacek, to nebudeme potřebovat. Tak, to by bylo. Potřebujeme se najíst, máme něco dobrýho. Gimme, gimme, co ještě můžeme sežrat? Obvazy? Ne, dáme si schnilý jablka, jsou vždycky dobrý. Že se mi bude chtít krapec vracet, to se stává. Tak, když jsme to prošli. Ojojoj. Už to začíná zabírat. A další cizí barák. Jasně, klacek, to je přesně to, co potřebuju. Počkej, tady jsem už byl, já jsem kokot. Ne, nebyl, tady jsou jináčí pasti. Vypadá stejně, ale přesto tak odlišně. Tohle je proti zvracení. Klacek může jít pryč. Hello, YouTube. The fuck, man. A zatím jsem nenašel tady žádný úkol konkrétně v té části města. Možná bychom měli jít rovnou, zkusíme jít rovnou na ten úkol, kde musíme mít Constable keycardu a ještě si nabít powercell, aby jsme pak překročili tenhle most zase zpátky. Apples for the citizen of Wellington. No, to je fakt skvělé přečíst. Co ty textury nechtějí načíst, nebo to? Apple tree. Ajajajajaj. Couldn't be better, thanks. All right. All right. Right as rain, sir. Tyhle ty masky jsou fakt nádherný, takovouhle si pořídím. Stop that nonsense immediately. Right, you. Stop. Co jsem udělal? Ty vole, ty si připadám, jak kdybych byl černý v Americe, ty vole. Tak pojď, zmrde. Schválně jak těžký jsou tyhle ty policejní fraži. To počkej, to po mně dej ta downerka. Bych měl nahodit oblek, ne? Aby to nepoznali. No je. Mám zdrhnu, vy autisti. Místo toho mám jinačí taktiku. Tadadadadadada. Ups. Dobrý, mám oblek, mám oblek. Koukejte na to, vidíte ten nádherný oblek? Dobrý, ne? Ty vole, tohle to nefunguje, tenhle oblek. Měl bych se sfetovat, no. To jim moc nedává. To mi teda nevydrželo úplně nejdýl, koukám. Kůrňa. Ty vole, na co slyšej fízlové? Chtělo by to nějaký úplatky. Ne, ne, ne. Ne. Pane strážník, vůbec nic se kurva neděje. Buďte v klidu, buďte v klidu. Do piče. Bych ho chtěl trošičku přiškrtit, jen tak pro prdel. O, cože? Ne, ne. Ty vole, ty jsou super silný. Tak jo, možná. Možná je čas si tady popnou pilku. Děti, to co teďka uvidíte, jsou extrémní drogy. Joy pills, OK? S těma drogama to bude něco úplně jiného. Takže tohleto nedělejte, OK? Tohle není reprezentace, kterou bych rád dělal, ale bohužel musím. Jak si vykračuje, ne? O, tady je takový nádherný světlo, o, slačno. Hej, máme kámen, no ne? Vypadáte jak svetnutě, stejně. Dvojitá duha přes celou oblohu. Tadadadat, svět je úžasný. Moment, ale já potřebuji, ale no tak. Ale pane Constable. Dneska je to nádherný, nebo ne? Hihi. Tak, počkat, co my vlastně potřebujeme? A, tady ta Constablová karta. Ups! Štěstí je volba, protože drogy taky. Najednou to tady není tak depresivní, že jo, Patilo? No jo! Drogy jsou super v této hře, aspoň. A, výborně, save house. Dobrý, našli jsme save house. Ty kráso, co to, to máme? Fenocylinová syringe, to jsme našli. Chemical Crafting Station, tady můžeme udělat. Antiseptik, healování. A torch empty, water filter. Water filter. Můžeme zkusit, o co s tím jde? Když máme water filter, tak do něj můžeme hodit tu, jakože přesto můžeme pít. Jo, a tady je dokonce i Mechanical Crafting Station, paráda. Proč nemůžu kurva mít ten, aha, já nemám teďko zase tu. Ty vole, já jsem zahodil to klacek, takže teď nemám. Do prdele. No co se dá dělat, můžeme tu krápat. Máme rádio, máme Chemical Crafting Station, Mechanical Crafting Station. Máme sezeníčko, máme tady dokonce i nějakou mňaminu. Děkuji. A tady? Tyjo! Teče nám se mutagen, vole. Hej, za chvíli budu Donatello, želvy ninja, baby. Tohle je taky rozbitý. To snad ne. Tak, prázdná injekční stříkačka na posteli. Akorát, že mám žízeň jako svině, takže se ještě dojdu nahoru napít. Kurně, kde je tady nejbližší? To není hnedka tady vedle safe houseu, ale no tak. Já vím, no, tenhle ten oblek nemají downeři rádi, musíme tady jít do jejich vrstvy sociální. Tak. No a jdeme prozkoumávat, co to tady máme. Jo, tady musíme získat ten powercell, tady určitě budou taky fízlové. Where is the power? Ty budou tutově benga. Cože? Zachraň Ralfa od mafie. Aha, koukám, dávaj mu tam přes píču. Ralfe, to je v pořádku, jdu tě zachránit. Nazdárek, hoši. Dobrý, vylítlají ta. Vylítlají kláda z ruky. To by se správný ženský stávat neměl. Cože, vole, nerde? Kurva, já potřebuji zbraně. Si dojdu pro tu kládu, rychle na ní připevním ten kámen a jsme ready. Heh. Tak pojď. Dobrý, jeden je dole. No tak, kde máš ty klády? A dobrý, dejte. No! What have we come to? Jo, tolik tyčí. Máme dvě klády. Jednu si tady můžeme nechat. Druhou můžeme... Cože to? Who do you voodoo, bitch? Co tady vaříte? Zase nějaký schnilý věci. Pokaždý to musí být schnilý věci. Kde je ještě ten poslední, kterýho jsem vyklepnul? No to je jedno. Well, nothing lasts forever, does it? Oh god. I feel terrible. Thanks, mate. Přemýšlím, co jim to tady dělal. It's a bit vomity, but I got most of the motilin back in there. Díky za powercell. On mi to tam nabral. On mi nablil. On mi nablil tu fialovou sračku do powercellu. Díky, kámo! Tvé recyklovatelná bioenergie. Ty kokot, do tohohle by měl Agrofert investovat. Jak je na tom ta hra s optimalizací? Hele, občas to má sekání trošičku. To jako... Ale možná to je kvůli tomu, že streamu a mám tady nastavený trošku blbě ten procesor na streamu. Já to pak musím, ale já bych musel restartovat stream, což se mi nechce, ale pak si to přepnu. Využití procesoru a mělo by to být v pohodě. Čeká, to jsem nechtěl. To jsem chtěl. Co to? Co? Ah, Lady Gaga! Ty šílená čupko! Jo, budeš házet kameny, jo. Táhni. Ty bude, ten druhý to tady taky rozjel. Ups. A tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Dej to sem. Kriketová pálka. Ty kurvo stará. Ne! Pojď, pojď. Ty, to je úder. Home run. Lady Gaga na drogách. No, teď jsem řekl Lady Gaga. Do piče. Haha! It's for knocking down my yes. In kindergarten. I know. Trust me. I know. Celý barák jsem vymlátil vlastníma rukama. Takhle se to dělá. Tyhle, ona... Oni nemají u sebe ani nic, oni mi tady rozsekají držku a pak u sebe nic nemají. To je sprostý. Co ještě tady můžeme... Bang on! Explozivní zbraně mají větší poškození o 2%. Tvé explozivní zbraně tady jsou? To mě poser. K tomu bych se já neměl rozhodně dostat. Tak. Bramborky. Kdybych umřel... Hele, ta hra se dá hrát na dva módy. Buď když umřete, tak začínáte zase na začátku, a nebo umřete a zůstane vám normálně to, zůstanou vám všechny věci. Sami dali zabrat, jako měl jsem na mále ještě chvíli a byl bych tuhej. Tak, Pocket Expansion už máme naplno. Tadadá, alkohol. Já tady furt kradu ty peníze, ale ještě jsem ani nenašel místo, kde bych ty peníze využil. No, už jsme četli. Aj. Tak, jdeme dále. My už teďko máme obě dvě věci na to, aby jsme šli semhle, že jo? Ne, neč... Ty ruce skrz stůl. Tak, kam bychom ještě mohli jít? Myslím, že bychom tady trošku to tady prozkoumat, než půjdeme zpátky. Peníze použiješ až za tím druhým mostem? Aha. Když přijdeme v noci a budeme mít trošku té pilulky, jestli víte, o čem mluvím, tak můžeme dovnitř. To je nějaký nightclub. Nightclubin. To dneska je zase vedro a dusno jak zmrt, ale naštěstí mě to vůbec nesere, ale hra je zatím dost dobrá. Hlavně mě to táhne dopředu zjistit, co tu musíme udělat. Ono teda, ta hra je takhle jakoby survival, vedlejší věci a zároveň i tadyhle ty konkrétně ty main encounters. S tím, že pak je tady i story, ale ten příběh v té hře Příběh v té hře bude, akorát, že bude přidaný vlastně až když ta hra vyjde. Plná verze. Tak, kudy máme, tady jsme to, jo, dobře. Tady jsme ještě nebyli, špeme rovně. Tady spom projdeme, uvidíme, jestli nenajdeme nějaký ty další encounters. Jo, tady tudy jsme přišli skrz ten most. Aha. Co to, sakra? To vypadá, že by Altar of Yam come back at night. Už zase jenom v noci? Tady je všechno přístupné jenom v noci. Co tady máme? Au, au! Hej! To je ten klacek, to je ten naostřený klacek. To je přesně to, co jsem chtěl. Kde ho máme? Pointy stick. Like a branch, but stabbier. Tak to můžu vyhodit tohle. Tak. Stej trošku nažeru zase. Trošku toho moderního stolování. Mám ještě nějaký léčivo? Jo. A co se týče pití, tak to není problém. Dobrý. Endless suffering awaits those who would disrespect the yam. Takže když sem přijdeme ve dne, tak budeme mít offerings that will please the holy yam and come back tonight for celebrations. Aha. Takže zase v noci. Tam ten velký barák, tam se dostanete v noci a i semhle se dostanete jenom v noci. Aha. Teď máme noční část. A jinak to tady vypadá, tenhle ostrov není zrovna tak bohatý jako ten první. A to je jedno, my už můžeme jít vlastně, my můžeme jít na ten třetí, takže už na to máme věci, máme tu kartu, máme i ten power, máme na to i ten power generator. Co tu máme hezkýho? Rules of the Garden district. Don't steal. Mhm. Mhm. The bubbles will kill you. I am thy Lord God, thou shalt have no other gods before me. Takže pravidla, můžeme tady být, můžeme chrápat na volných postelích, můžeme sbírat jídlo, ale nesmíme to krást. A nesmíme, co to? Penízek! Ty tady házejí do kašny. London Bridge is falling down. To je song, který znám, ten byl v zombie. A, paráda. Já vždycky vím, jak překonat tu ochranu. Zdravíčko. Kolik tady máme obyvatelek? Co tohle to je? Lesbický dům? To jsem zase něco na... To jsem narazil, ty vole, fakt do vosího hnízda. Ty kráso. Tak pojď. Ta čepice se vám nehodí k pleti, dámo. Cože? Teď chodějí další? Ty vole, tak to ne. Oj, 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 moc ženských, too much for me. Aha, tohle je dokonce i chlap, co tady děláš, ty vole? Takový pasák tu, do prdele. Ne, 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 ne. Navíc se potřebuji vychrápat, takže mám i málo staminy. No dobře. Chytřejší uteče. Jak to, že to dneska vyšlo, když to už před rokem vidělo, když jsem to viděl už před rokem. Jo no, tomu se říká hry ve vývoji, dneska je to samá closed alpha a podobně. Tamhle ten třetí ostrov, to je teda poslední ostrov? Ne, ještě dva. Do prdele. Tohle z totale menší návštěva v Lesb Houseu nevyšla úplně nejlíp. Co to? Za jeden den se to tady otevírá, aha. No otázka je, jestli to dodržej, že jo? Tady je to v karanténě, takže na tenhle ten... Na téhle tu... Tenhle most a celkově do toho ostrova se nedostanem. Dokud tady nezmizí karanténa, jestli zmizí. Já mám vlastně, já mám i tu pálku. Ano, já jsem kokot jebnutý. Co mi tady po mně házíš? No, děkuji. Tady mu vyhazuje ty všechny majetek z okna. To tam lítá. My jsme tam mohli vylíst nějak. No dobře, jak možná ne. Tak jo, vrátíme se zpátky. Tak, teďko poběžíme semhle, protože už konečně... Teď by to mělo konečně fungovat, měli bychom se dostat do té části, která je hlídaná. To mohlo být dost zajímavý. Takže aktivováno. Teď to dokonce můžeme i odemknout. Takže jsme celkově... Jsme prostě prošli bez toho, aby jsme si dali tu joy. Budeme potřebovat lepší oblek. Musíme splynout s davem. Jak všichni chillujou. Já. Jak jsou tu všichni nadšený a úžasný. No. A tady je safe house. Kde? A tady. Tak, to máme safe house teďko. Doktor Earnhardt, jo, to je přesně on. To je přesně on. Co tu máme za blueprint? Polarity device, clever trap through. OK. Ještě něco, co můžu sebrat? Ne. Tady zase chemical. Sewing kit. Vypni rádio. Perko. Jo, tady mám ještě schovaný svůj alkohol a tohle. No, když se budu vracet, tak bych si měl tohle pro jistotu nechat. Alkohol je špatný, ano, takže ten vrátíme. Ty vole, jako to vypadá, to je docela přesný vyobrazení toho, jak to vypadá, když já přijdu někam, kde to. Vy co na mě všichni tak čuměj, kurva. Co to? Není to ta, co se oběsila? Ne, to je trošičku jinačí. Co je, kurva, jak na mě přišli? To fakt ženská, co ti kurva jebe? Ten tu skáče ve vodě. Aha jo, je tady voda, už jsem si říkal. Kurva. Tady mají dokonce i auta. Taková gay parade tady. A je, v Poliši. Jo, tady můžeme kupovat věci. Tady je obchod. Well, well, well. Tak se jdeme podívat. Co můžeme koupit? Aha. Tady můžeme koupit dokonce i něco, co nás nebude zabíjet, když to budeme žrát. Uchvatný. Mám si koupit jídlo? Prodává. No jasně, prodává jídlo, ze kterých vám nebude prostě... Z kterých vám nebude blbě. Tohle to vám dokonce přidá to. Tohle to... si z toho najíte a dokonce si z toho i sfetujete. To je masíčko. Tady bych si měl dát pilulku, no. Že ty pilulky pak budou taky stát prachy, já jich nemám tolik. Oni chtějí, aby jsme to fetovali, ale nemáme dost těch pilulek. No což, no. Tohle to bychom neměli dělat, ale jdeme na to. Ty vole, já si chci vzít svoji pilulku, ty skurvenej čuráku. Do prdele, do piči. Tak. Teď si můžeme vykračovat jako ty správný frajeři. Wow, co to? House of Curious Behaviors. Vážně. Tady se někdo předávkoval? Kurva, fix, já mu chtěl pomoct. Já mu chci pomoct, ale mi dají přes držku za to. že jim to tady vykradu. Hej, pilulka v koši. Já vím, že se to seká. Ta hra je pěkně na piču. Co se týče optimalizace, já hlavně mám blbě hozený to, mám blbě hozený ten skurvený procesor. Protože jsme to nastavovali blbě. Ty vole, jak to, že po mně jdou, když jsem nafetovaný? Oj, po té pilulce vždycky přijde, ty vole, ten afterfall. Co to je, kurva? Get across the apple home. To je ono. Tak to zkusíme proběhnout. Pravděpodobně bychom možná mohli asi dohrát tu alfu. Kdo ví? Mimochodem můžete už vypnout sub only mod. Tyve, zase je unavený. Chcípák jeden. Teďka už to jde v pohodě, ne? Teďka to je bez jedinýho seku, aspoň u mě. Co je tady? Floyd něco potřebuje? I've got what you need to go all night, and I'm willing to trade. Bring me a piece. What are you lurking about for? Ty vole, já mu chci pomoct. A on místo toho mi řekne. On místo toho mi ten skurvisyn řekne. Co to je za zvuky vždycky, kurva? Je takový ten... Já nevím, co oni to mají v držce, že vydávají ze sebe takovýhle zvuky, ale nelíbí se mi to. Další encounter. Další encounter. Kurva, cože, tady je další... Ne. Nejsem downer, jdeš piču, ale to je strašný nařčení. To neprojdu. Tyhle ty zvuky jsou strašný. Hej! Aha. Počkat, tady můžeme dát to. Reverse polarity, teďko to nerozjebe mě, ale je už jo. Akorát, že já tady umřu na žízeň. Dobře, na té druhé straně to kurva není. RIP! Je. No jo, je to tady. A zase cenzura. Arthur Hastings jel na dovolenou. Potom po nešťastné náhodě, protože si jebnu do hlavy. No, takže takhle nás potom scenzurujou. To, že jsme ve skutečnosti tuhý, protože jsme nebrali joy pilulky. To je teda krása. S tím, že teda se nám... Ta hra nám nekončí, protože já jsem to nastavil tak, aby to neskončilo. Akorát se nám teda to vrátí zpátky semhle. No, je to docela zajímavý, ale gameplayově mi to přijde celkem plochý. Jakože ty vole, já jsem to We Happy Few, jsem doufal, že to bude jako singleplayerové lineární survival. Tohle to je prostě otevřený svět a moc to k té hře upřímně nesedí, takže tady sbíráte hromady věcí, craftíte to, mlátíte se, to je něco jako Forest, akorát v super cool grafickém kabátu a stylizaci. Jako jestli tady normálně bude příběh, jestli tady bude jakože příběhový mod, až to vyjde, tak by to mohlo být dost dobrý. Ale bez toho příběhu mě tohle to předpokládám nebude bavit, no. Jako teďko jsme to hráli lehce přes 2 hodiny a už mě to jako extra nebralo tady na konci, no. Takže nevím.